Lité vaničky a umyvadla jsou vyvíjeny našimi renomovanými designéry a vývojáři. Vyrábíme je ve vlastním moderním závodě. Lité výrobky se odlévají do přesných forem. Vnitřní povrch forem je vytvořen ze speciálního modelovacího gelu, který zaručí dokonalou hladkost a odolnost povrchu. Na povrch formy se nastříká tenká vrstva separátoru. Ten zamezí přilepení výrobku k formě. Stříkáním se do formy nanese povrchová vrstva gelcoatu. Gelcoat tvoří povrch výrobku. Jeho tloušťka je až 1 mm, je tvrdý a odolný. Formy jsou vícedílné. Všechny díly formy se z vnitřní strany pokryjí vrstvou gelcoatu. Výrobky pak mají hladký povrch ze všech stran. Licí směs, která se vylévá do formy, je namíchána z rozdrceného vápence a polyesterové pryskyřice s tužidlem. Směs se dávkuje počítačově a vylévá se strojně nebo ručně. Formy na vaničky se uzavřou druhým dílem a formy na umyvadla třetím dílem. Přebytečná směs vyteče z formy odtokovými otvory. Asi po půl hodině tuhnutí směsi, když směs je ještě pružná, ale již pevná, se formy rozeberou a oříznou se otřepy. V každé fázi výroby se kontroluje kvalita. Výrobky se pak nechají utuhnout na stojanech v sušícím boxu. Následně se provede kontrola rovinnosti ploch. Dalším procesem výroby je robotický ořez okrajů a úprava spodku vaniček. U umyvadel se ořízne a zabrousí zadní strana. Vyvrtají se otvory pro přepad a odpad. Na povrch výrobků se nanese leštící pasta a výrobky se ručně vyleští. Ruční práce zaručuje nejvyšší kvalitu výroby. Na každý výrobek je nalepeno logo firmy Ravak. Přes sklad je koupelnový nábytek expedován k zákazníkům, kteří tak mají možnost vybrat si ze široké škály krásných a kvalitních výrobků.